na svoje střechy prostě obnovitelné zdroje, panely fotovoltaické a má to pro ně smysl, ale pro Boha nemá to smysl v momentě, kdy postavíme na polích vlády a nutíme naše podniky, aby si odsaď kupovali elektrickou energii dráž, než ji můžou koupit někde jinde a pak je s tím zbožím posíláme na trh a oni říkají, no počkej, my to ale nemůžeme vyvážet. To prostě nemá logiku a takhle se velmi složitě může ta společnost chovat. Já to uvádím na jednoduchém příkladu, kdy to je velmi iracionální. My jsme společností, která má zhruba 40 miliardový deficit na důchodovém účtu každý rok. Jo. Znamená, my vybereme na důchody pojištění zhruba o 40 miliard méně, než jakoby vyplatíme. A 30 dáváme na to. Tak to prostě úplně, když byste dali nějakého firmního uvažování, nějakého manažera, který je zodpovědný za ten rozpočet, tak je to velmi nelogická věc. A ještě